Tak po prvním kole máme všechny čtyři dvojice bez trestných bodů. Co na to říká Aleš Opatrný? Tak určitě, myslím si, že diváci se mají na co těšit. Parkour je postavený bezvadně, přesně na té úrovni, na který má být. A doufám, že uvidíme. Samozřejmě chyby přijdou, protože koně začnou být malinko unavený. Myslím si, že uvidíme super sport. Vy jste měl lehký kontakt s bariérou na pětce. Jo, já jsem si myslel, že těch 7 svalových mu bude trošku dlouhých. Šel jsem malinko napřímo, zjistil jsem pak, že to bylo zbytečný, že jsem mohl zůstat v klidu na oblouku, ale zase aspoň mi neskočil tak daleko a mohl jsem zatočit a nazbírat nějaké cenné vteřinky. Která fáze parkouru tedy podle vás bude klíčová? Já si myslím, že určitě ke konci parkouru ty prkna začnou třeba trošku padat a nebo ta kombinace Czech Equestrian týmu. Uvidíme vítěze se 4 nulami? Tak doufám, že jo, ale těžko říct, jak se to bude vyvíjet, protože máme tady kvalitní koně, takže pravděpodobnost tam je. Díky za úvodní komentář. Jo, normál. U mikrofonu už máme Jana Štětinu, který je taktéž po prvním kole bezchybný. Jaká úleva to pro vás je, že ten začátek je takto bezproblémový? Tak dobrý den, tak určitě úleva je, protože to bude aspoň jeden čistý parkour. Nicméně vy jste také měl jeden kontakt s bariérou, myslím, že to bylo na 4C Bčku. Asi byl, já jsem tomu nevšímal, chtěl jsem mít normálně jednu hezkou rundu. Je to podle vás snadnější kurz než v předešlých letech, kdy jste absolvoval finále Českého skokového poháru? Já si myslím, že to je velmi příjemný kurz pro všechny, že prostě jsou tady krásné 3 distance, prostě, takže uvidí se, co jak dál. Na kterého koně svých soupeřů se těšíte nejvíce a kterého se obáváte? Tak určitě se těším na Dukáta, protože Dukát je můj typ, takovej menší, rychlejší, uvidíme. No a bojím se trošku, nebo nebojím, od Jirky a od Honzy Chýleho Lary. Tak budeme držet palce, ať se dál daří. Moc krát děkuju. Jan Chýle zahajoval finále Českého skokového poháru. Jak jste si užil tu první jízdu? Dobře, Lara byla velmi pozorná, skákala v podstatě s velkou rezervou a ten parkour první nebyl velký problém. Jak se těšíte na další koně? V podstatě těším, toto finále je velký zážitek v životě každého jezdce, takže já si to chci užít. Čím pro vás je osobně jiné než v loňském roce? Tak dávám tam jiného koně každopádně než v předešlých ročnících jsem vždycky nasazoval Abdullaha. Ten letos nebodoval v letošní sezóně, takže nemohl jít do finále. Ale tak dávám tam tedy Klisnu Laru se svolením majitelky a chovatelky Petry Charvátové. A jsou tady i jiní zase koně, je to jiná výzva. Když jsme měli porovnat ty kurzy letos a v loňském roce, který byl podle vás náročnější? Možná ten loňský byl o něco náročnější. Uvidíme podle vás vítěze se 4 nulami opět jako v loňském roce? Je to možné, je tam jistá pravděpodobnost určitě. Držíme palce, ať se daří. Děkuji. Lucie Strnadlová se jako jediná nedostala k mikrofonu po první jízdě, tak pojďme si nejprve krátce zhodnotit právě ten první parkour. Tak začátek byl trošku vachrlatý, bych řekla. Potom jsem chytla dobrý rytmus a všechno vycházelo fajn. Kobyla skákala, pak lítala, podle mě teda. A na deskách mi nechala zadek, asi jsem byla trošku moc blízko a už byla trošku nervově labilní, ale jinak jsem si to užila docela. S Larou přišla první chyba na předposledním skoku, z čeho pramenila? No myslím, že jsem byla trošku moc blízko a že byla trošku rozhazená. Už drobný kontakt byl na pětce? Pětka. Je to flex? Jo, to jsem byla hodně blízko, to jsem se úplně neuměla rozhodnout, co vlastně chci. Jak vy celkově porovnáváte náročnost letošního kurzu finále Českého skokového poháru s tím loňským? Myslím si, že to loni bylo trochu jednodušší. Jak vidíte prognózu dalšího vývoje finálové soutěže, myslíte si, že začnou rychleji přibývat chyby i soupeřům? Doufám, že jo. Tak držíme palce, ať vám se dál daří. Děkuju. Aleš Opatrný doslova připravil šok pro diváky v podobě pádu. Co se stalo? Nic, oni mi to říkali, že trošku umí zastavit. Já jsem
skočil 1-2 docela v pohodě, pak jsem nechal trošku místa, nebo normální vzdálenost si myslím, že jsem byl úplně perfektně jako byla zastavila, no. A já jsem to popravdě teda až tak nečekal. Kdy se vám stalo naposledy, že jste spadl z koně? Někdy minulý rok v listopadu, když jsme byli ve Vroclavě na závodech, ale to je sport, 2 dny se mi dařilo, tak o nic nejde. No a jak hodně velká komplikace je to pro další průběh finále pro vás? Tak pro mě to je vyřešená komplikace, teďko už finálně si myslím, že nemusím jezdit, protože nevím, jak se to tam přepočítává, ale ok, hlavně aby se udrželi ty 2 další. Může právě Femina být rozhodujícím koněm, který ovlivní i další průběh soutěže pro vaše soupeře? Já myslím, že to teďko dostatečně ukázalo. Tak budeme zvědavi, jak se to dál bude vyvíjet. Jan Štětina má za sebou 2. kolo s 2 chybami na 5 a 6. Tak co se tam nepovedlo? Byl jsem trošku blíž u toho, tak potom nedotáhnul Oxer, ale moje chyba. A to samé bylo i u Česky. Jaké jste měl pocity z Dukáta při opracování? No, jako kdybych jel na koze. No a pak se to změnilo při tom parkouru, nebo stejný komentář máte i po té 2. jízdě? To ne, to je určitě jako velmi kvalitní kůň, bylo by trochu, aby se s ním trochu víc seznámil, ale jako má kůň velkou kvalitu, je velmi pružný. Ještě k pádu Aleše Opatrného z Feminy, jak hodně se jí budete obávat vy? Už se jí teďka bojím. Tak držíme palce, ať se to neopakuje. No, díky. Jan Chýle má za sebou 2. kolo, přišla chyba hned na jiníce, to většinou bývá chyba jezdce. Ano, říká se to, ale tady Gus. Prostě se díval, ta jednička je přímo naproti tribuně a ten Gus prostě registroval vzadu to diváctvo a prostě byl takový kostrbatý nájezd a bohužel přišla chyba, ale pak skákal fantasticky. Jak bylo těžké se skoncentrovat po té chybě v úvodu? Tak samozřejmě bylo potřeba udržet nervy na úzdě a soustředit se na další skoky, které přicházejí, poněvadž tu jedničku už zpátky člověk bohužel nevrátí. 4 trestné body po 2 kolech, to je nejlepší výchozí pozice, jste hned 2, kteří mají toto skóre. Co říkáte na vývoj ohledně Aleše Opatrného, ten půjde do 3. kola už s 28 trestnými body? Je to samozřejmě velké překvapení a cítím samozřejmě u Aleše Opatrného velkou křivdu, protože si to vůbec nezasloužil. Ta vzdálenost byla samozřejmě precizní, jako vždycky, a Klisna ho prakticky tam hodila, aniž měl jakýkoliv důvod. Takže z jezdeckého hlediska teď pominu nějaké šance mého soupeře, že klesají samozřejmě, ale z hlediska jezdeckého ho lituju, soucítím s ním, je to, neudělal žádnou chybu. Ale když se v tuto chvíli připravuju už s vaší Larou, věříte, že s ní problém žádný nebude? Myslím si, že ne. Aleš Opatrný je skvělý jezdec a Lara takováhle kobyla, která by byla takhle nespolehlivá, rozhodně není. V jaké kondici věříte, že by mohla třeba aspirovat na umístění mezi nejlepšími koňmi? Třeba i jo, samozřejmě. Ta Klisna má velké kvality, to zcela určitě, to je naprosto mimo jakoukoliv diskuzi, takže myslím si, že Ali s tou kobylou velké problémy mít nebude a posléze Honza Štětina taky ne. Budeme se těšit na 2. půlku. Ano, jdu se na to podívat. Tak Aleš Opatrný si 3. jízdu doslova užil, tam nebyl sememenší problém. Ne, určitě, kobyla skákala fakt skvěle. Kobyla skákala fakt skvěle, poslouchala na pomůcky, když jsem chtěl trošku dopředu, tak dopředu, když trochu zpátky a kobyla má opravdu kvalitu, je hezky opatrná, takže ta jízda byla opravdu jednoduchá. Takže z těch 3 koní, co jste dnes sedlal, jste se svezl nejlépe? Tak samozřejmě Dukáta člověk zná, tak s ním už taky jsem vyhrál spoustu velkých cen. Přišlo mi to stejně jednoduchý a možná malinko pružnější na skoku než Dukáto. Jana Štětinu nyní čeká Femina, co byste mu poradil, kdybyste mu teď mohl něco říci? Tak já už jsem to říkal obou klukům, ať se hlavně drží a aby se nic nestalo, protože když ten pád jako je to a pomalu se mi to rozležívá a začínám cítit loket a záda trošku, takže snad to nebude nic horšího. Tak si jdeme užít snad nejnapínavější jízdu. Děkuju. Honzo, jenom krátký komentář. Nemá to cenu, protože bychom jako bylo zničili. Takže myslíte si, že nemá cenu, aby pokračovali poslední jezdec ve 4. kole? No, může to zkusit, ale nevidím to dobře. Takže Jan Štětina nepůjde. Nemá cenu.
Nepůjde. Já si myslím, nepůjde. Poslouchej mě, Honzo. Lucie Strnadlová, co na to říká? No mně je to hrozně líto, jako tohle jsem fakt nečekala, jako, že tohle to udělá. Myslíte si, že opravdu Femina je v tuto chvíli zrazná, že by neměla pokračovat? No nevím, jako asi by potřeba trošku menší ten kolmák, no, na začátek. Jaký odhadujete teda nyní průběh? Troufne si vlastně poslední účastník čtvrtém kole na Feminu sednout, nebo myslíte si, že by se pokračovalo bez Feminy dál? Vůbec nevím, co se teď bude dít, co, jestli si to Honza Chýlil jako zkusí. Tak zeptáme se přímo Jana Chýlo. Z Jana Chýleho je najednou lídr finále českého skokového poháru, ale čeká ho ten nejtvrdší oříšek ve čtvrtém kole. Tak jak to vidíte vy? Já to samozřejmě zkusím, ale nejde předjímat výsledek, nedokážu odhadnout. Pojďme ještě okomentovat tu třetí jízdu. Dukáto je kůň s obrovskou pružností, dynamikou v pohybu, ale je samozřejmě výborně naježděnej. Způsobem, který mě vyhovuje, a proto jsem si s ním dobře v celku poradil. Tak každopádně držíme opravdu pevně palce do čtvrtého kola. Děkuju. 8 trestních bodů po třech sériích. Aleš Opatrný jich má 28 a Jan Štětina jich má 32. Takové je účtování, to znamená, že pro Jana Chýleho opravdu velká výzva. Velká výzva jít ve čtvrté sérii do sedla Feminy a zkusit to, protože kdyby došel s druhým výsledkem, tak lidi může... Lucie Strnadová je po třetím kole na druhém místě s 8 trestnými body. Teď přišla chyba hned na jedničce. Ano, Gus trošku kouká tady do těch lidí. Honza mi poradil, že tam mám projet, ale stejně byl trošku v tranzu, když jsem jela na jedničku, ale jinak pak už skákal fakt super. Takže zbytek jízdy už jste si užila naplno? Jo, jo. Nebyla jsem všude úplně optimálně, ale už se snažil. Pojďme teďka trošku věštit z karet. Jan Chýle bude startovat na vaší klisně. Jak to podle vás dopadne? Nevím, ona je hodně opatrná a nechce dělat chyby, takže se bojím, že když se jí tohle dvakrát stalo, tak fakt si netroufám odhadnout, co teď bude. Jak by se měl zachovat na opracovišti? Co by měl udělat k tomu, aby se znovu rozeskákala? No, trošku líp cválat a pohlídat si hodně na ten první kolmák. Nevím, jestli se dá dát dolů, nebo to musí zůstat tak, jak to je. Tak asi pravděpodobně při opracování může překážku sundat dolů, ale každý skok může překonat, tuším, pouze jednou. Bude to podle vás klíčové právě to, že může jenom takto omezeně skočit? Ano, myslím si, že jo, no. Tak budeme s napětím očekávat druhou jízdu ve čtvrtém kole. Děkuju. Finále. Tak Jan Štětina má za sebou jako první finálové dění, tak jaký je pocit z té poslední jízdy? Myslím si, že to je nejlepší kůň tady z té čtyřky. Jaké jsou celkové pocity z toho letošního finále? Budou hodně smíšené? Tak smíšené ne, asi jsem s tím trochu počítal, trošičku mě zklamala Femina, ale prostě jsou to závody, je to prostě pobování pro lidi, takže proč ne? Nebudete zpětně litovat, že jste to přece jenom s tou Feminou neskusil? Určitě ne, protože já mám ty koně docela rád a úplně jsem si na ní nevěřil, tak jestli má se mnou praštit tady ještě na opracovišti nebo v parkouru, myslím si, že bych jí kobel nechtěl ubližovat. On za chvíli nyní za ní za chvíli usedne, věříte, že s ní dojde do cíle? Já bych mu to hrozně přál, ale nevěřím tomu. Dobře, tak uvidíme. A čas 64, to znamená, že Jan Chýle po čtvrté sérii má 21. Jan Chýle dnes sice nezvítězí, ale je ve své podstatě vítězem. Děkuju. Děkuju, no, byla to škoda. Femina už teď po těch dvou zastaveních s mými jaksi kolegy byla velice rozčílená, rozrušená. Byl problém udržet kulantně a kulatě cválat ke skoku. A proto tam byla taková diskuze. Je to klisna, která má velkou skokovou schopnost, ale je velice problematická ve smyslu toho, že jim člověk nemůže důvěřovat. Po jinice to vypadalo velmi nadějně, ale trojka to byl opravdu klíčový skok, který dělal velké problémy. Ano, ona tahla koně zde na opracovišti, chtěla vyběhnout ven,
a ten skok vycházel v celku dobře, malinko z dálky, stejně jako u Aleši Opatrného, a ona okamžitě zastaví, tak bylo. Na poslední pokus to nakonec vyšlo, co bylo klíčem? No, v podstatě abnormální tlak, jenom se dostat přes skok, a to se mi v celku povedlo. No. Určitě hezká jízda to nebyla, nejsem na to nějak vyloženě hrdý, ale jsem rád, že jsem se vlastně dostal do kola. No. Kdy jste věřil, že se do cíle dostanete? Na posledním skoku. Na posledním skoku nevěřil jsem jí prakticky ani na jednom skoku tý kobyl. Každopádně gratulujeme k dílčímu výkonu. Děkuju. Která zvítězila ve finále českého skokového poháru. Tou první byla Zuzana Zelinková v roce 2008. Lucie Stradlová vítězkou českého skokového poháru 2020. Jaké jsou první dojmy? Jsou nadšená. Kůň je trošku motorka, ale mě to docela vyhovuje, takže super. Jaký jste tedy měli celkový pocit z toho letošního finále? Bude smíšený díky tomu, že vaše klisna Femina opravdu velmi výrazně promluvila do celého průběhu? Ano, bude smíšený, protože takhle jsem to určitě jako nechtěla, takže je mi to trochu líto, ale je to tak. No, co to pro vás znamená být vítězkou v finále českého skokového poháru? Jak vnímáte celou atmosféru tohoto mítinku? Bylo to super, i když trošku se z toho zvrhla tady taková show ne úplně na tím správným směrem, ale dopadlo to dobře. Ještě moc gratuluju. Děkuju. Sčítáme časy. Takže, ještě rychlá kontrola na věži, abychom měli opravdu správně. Každopádně, oba dva máte ten soutěžek 223. Ještě rychlé ověření na věži. Za to opravdu máme sečteno správně, doufíme, že ano. No ne, počkej, a kolik má Aleš? Já mám neříkej to nahlas, do pytle. No, řekni mi Alešovo. Ale ještě si jako rychlejší z Dukáte než jak už musím. Ano, a Honzík? To jo, ale pak s tím já jsem musím šel. Tak já si myslím, že s ním naše taky furt stejně. Děkuji ti pěkně, mám to dobře. Takže máme to dobře. Takže 223 je součet na obou stranách. Za desetinou čárkou Honza má na druhém místě devítku. Na druhém místě. Aleš má na druhém místě šestku. Honza má za druhou čárku na prvním místě pětku a Aleš tam má osmičku. Takže za třetí místě třetina na čtvrtém Aleš Opatrný. Pánové, tak Aleš Opatrný nakonec dnes čtvrtý, jaké jsou z toho pocity? Jo, tak jestli jsem teďko čtvrtý nebo třetí, já si myslím, že hnedka po mý druhý jízdě bylo rozhodnuto, že to finále letos bude opravdu speciální, což tak dopadlo, a teďko, že jsem byl o pár setin pomalejší, to se stane, ale smůla na posledním. Já jsem strašně rád, že se nám tady vydařily závody, měli jsme super počasí, dneska přišla spousta diváků, takže si myslím, že jsme si ten celý týden super užili. Myslím si, že se závody povedly a to jsem rád. Já jsem vyhrál vlastně dvě velké ceny za sebou v pátek i včera. Že se to dneska nepovedlo, to prostě tak ve finále je při výměně koní a OK, dneska byla smůla, že tam opravdu byl tenhle ten kůň, který opravdu nechtěl, protože to nebyly určitě žádný hezký obrázky, ale to k tomu patří, to je sport. Každopádně dnešní finále opravdu dokázalo, že je to především velká show pro diváky. Tak určitě je to show pro diváky, tak samozřejmě je škoda, že několik jezdců odřeklo z těch předních pozic a dobírali se ty jeden, dva jezdci až z těch zadnějších pozic, takže jako kdyby třeba, já nevím, Mláďa Tretera měl body s nějakým jiným koněm nebo Ondra Zvára, tak by to samozřejmě vypadalo jinak, ale dopadlo to, jak to dopadlo. 19. ročník českého skokového poháru je minulostí, nás by mělo čekat ještě mistrovství České republiky, doufejme. Jak vy to vidíte, jak se budete připravovat na tento definitivní vrchol parkourové sezony 2020? Tak přesně jak říkáš, doufáme, že ještě mistrovství určitě bude.
Já si myslím, že teda, já osobně sám si myslím, že určitě bude, ale na to se nějak speciálně nemusím připravovat, já tam beru moje koně, který znám, tady mi skákali tenhle víkend výborně, takže teď dostanu přes týden trošku pauzu, pak si jednou lehce s nima skočím před mistrovstvím a vyrazíme. Myslíte si, že každopádně teda mistrovství by mělo proběhnout, ať už s diváky nebo bez diváků? Tak může se stát, že to bude bez diváků, ale myslím si, že proběhne. Tak doufejme. Jo, prosím.